Růžerode? Asi půjdeme. Určitě jsou na cestě, budou tu za chvíli. Přestaň se tím stresovat. Nechci nic kupovat, než dorazí. Poloha za 10 2. Pane Bože, neblbni. Pomůžeš mi? Natřeš mě? Musíme mít nějaké hranice. A jdeme na to. Tvůj? Nějaké nářadí, golfové ole. Tvůj, no, tvůj. Trocha práce, ale Papáho. Ať ti něco při tom tanci neujede. Jo, třeba trochu plynu. Kutilský sklad. Tohle je super, fakt se mi to líbí, tak jo. Jak to ten René dělal? Budeš tančit? Tak jo, vypadá to na malý sklad s nářadím. Žádné hodnotné sběratelské věci, ale spoustu toho nářadí, kolik vyřešila. Ono, máš. Že do toho půjdu. Nejsem si jistý, ale tohle by mohl být náš sklad. Kde jsou ty chaty? Já nevím. Alebo ještě Je další, než jsem myslela. Věci na malování, lejbal by mě, co je v krabicích. Něco křehkého. Tak jdeme na to. Kolik nabídnete? 500, dodá 6, 600, 700, dodá $800, mám 700, 750, dodá 850, 850 za vámi 850. Tady! 900, 950, 1000, 1050, tady 1100, nabídne někdo 1100, 1050, poprvé 1050, po druhé, prodáno Darelovi za 1050. Říkal jsem vám, že nejsem v důchodu. Zpátky z dovolené, rovnou do práce. Vytáhni to, jsou tam nějaké dobré role. Jo, podívej se na tuhle. To je kobra takových 250 babek za